kurma, já se do té boudy dostanu. Co se děje do psí díry? Odpuste, otče, trošku mi to ujelo. Já jsem se lek, až mi změk teda. To snad není pravda. Tak povídej, co mi neseš? No, to budete koukat, otče. Já. Rád bych se vyspovídal. No, tak ven s tím, nasyp to do mě, co se do mě vejde. Dobře, no. No, tak. Jedno velký ucho. Měl jsem nečisté myšlenky, teda jako boženský. Já. A dál? Co dál? Jak dál? Já jsem teda žádnou ještě neoslovil. Tak dál nic, že jo. Ježíš, a s tím si přišel otravovat? Řekni půlku odčenáše, no a nezdržuj tady, že jo? Tak počkejte, to není všechno. No tak přece, no tak ven s tím, no. Bral jsem boží jméno nadarmo. Je, no a co, mám si urvat límec nebo co? Já dělám tak 20krát denně a marně, no. Vy? Jistě, no. No začalo to už v semináři teda, abych jsem jednou šel takhle po ulici takovej zasněný a najednou mi takhle ujela noha. Ježíš, já jsem šláp do hovna. Já jsem řekl hovno do prdele. Já jsem řekl do prdele, kurvo. A tak co, stejně jsem nechtěl být farář. No, mě taky, no. No a nakonec jsem to teda nějak překlepal a tak jsem tady, jak vidíš. Já jsem měl být radši taky farářem. Ale no. Se ženskýma to neumím. Hříchu se bojím. A když mě už jako něco takovýho napadne, víte jakýho? Jakou? Tak si říkám, Giacomo, hele, Giacomo, nedělej to. Pán Bůh tě vidí. Ale prdlaj svidí, prosím tě. Zrovna kvůli tobě bude mít takhle oči na štopkách. Prosím tě, jako by neměl nic jiného na práci. Kdyby byla nějaká boží spravedlnost, Milánku, tak třeba mě už by dávno upad. No, jistě. To bych ti přál vidět, jak si tady užívám se sestrama. Opravdu? S vašima ovečkama? No s těma taky, ale se sestrama se sem chodějí, jo? Co oni přijde od toho kostela takový zasněný, takový, jo, tohle, a to je pak pro mě snadná kořist. Já už to pak beru jak smrt, rozumíš? Hlubená, tenká, tlustá, ale to víš tak, ženská bez prdele, tak týden bez neděle. Čili já tady řeknu, akorát jednou jsem si nebyl jistý. Jenom jednou? No jako jednou jsem si nebyl jistý, tak jsem šel za opatem a říkám, otče opate, může být jeptiška takhle vysoká? A otče může? A on říkal, že ne. Tak se říkal, no tak jsem asi přefik tučňáka, no. To je milý to, otče. No. Musíš dát hlavu vzhůru a jít do toho víc natvrdo, rozumíš, nějaký myšlenky a to. Musíš jít do toho po hlavě přímo, no. Já bych ti mohl vyprávět, kamaráde, tady. Tak vyprávějte. No tak při mým povolání to nejde, no, to víš, ale mohl bych to vydat knižně, kamaráde. Tady kdyby ty zdi uměli kecat, tak ještě nezavřeli hubu teďko. Ale tady to jede, to je peklo. No počkej, ale dejte. Ale to by bylo. Já bych se pochlubil a ty bys to mohl vydat knižně pod tvým jménem. Já, ale já na to nemám ty správné zkušenosti, otče. Já ti to jenom adiktuju, rozumím. Přijdeš každou neděli, já to tady na tebe vysypu, ty si to napíšeš, všechny ty prasárny, čuňačinky a tohleto. Ženský si to přečtou a pak se ti sami porhnou do postele. No. Tak jo, to beru. No, to beru. Je. Tak přijď v neděli, já to tady trošku ošulím, aby to jako rychle, rozčená, odpuštěno, af. Nadiktujeme první díl, může se to jmenovat třeba, já nevím, paměti, jo? No, tak. Tak dobře, tak v neděli. Vyzvolám, tak počkej, jak se jmenuješ? No, Casanova. Giacomo Casanova. Giacomo Casanova. Češa, ale to je dobrý, to by se mohlo dobře prodávat. Giacomo Casanova, paměti. No. To je dobrý titul. Hele, tak ať visej. Mějte se. Ale ne ty naše.